Vážení cestující, zpoždění rychlík číslo 774 Hříb ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 11 hodin 56 minut přijede ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 11 hodin 58 minut. Vůz první třídy číslo 372 a vůz se službou úschovy během přepravy a pro cestující s dětmi do 10 let číslo 370 jsou řazeny v přední části vlaku. Do označených vozů lze zakoupit místenky. Upozornění pro cestující. Zpožděný osobní vlak číslo 6105 linky U11 ve směru Česká Lípa hlavní nádraží čeká na přípojný vlak. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6168 linky U10 ze směru Litoměřice horní nádraží, pravidelný příjezd ve 12 hodin 16 minut přijede k prvnímu nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Stanice Lovosice. Zpožděný rychlík číslo 774 Hříb ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 11 hodin 56 minut přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 11 hodin 58 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili na čtvrté nástupiště do spožděného osobního vlaku číslo 6105 linky U11 směr Česká Lípa hlavní nádraží. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 6105 linky U11 ve směru Lovosice Závod, Žalvostice, Litoměřice Cihelna, Litoměřice horní nádraží, Trnovaly u Litoměřic, Ploskovice, Horní Řepčice, Liběšice, Úštěk, Kravaře v Čechách, Stvolínky, Zahrádky u České Lípy a Česká Lípa hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 1 minutu odjede ze čtvrtého nástupiště.